Milí diváci, opět po týdnu vám televize Slovácko přináší premiéru magazínu Veselí nad Moravou. Město vyhlásilo další kolo grantového řízení. Celkově letos rozdá neziskovým organizacím 7 milionů korun. Třetí kolo grantového řízení se ve Veselí nad Moravou uskuteční od 1. do 15. května. Nejpozději do tohoto termínu musí neziskové organizace předložit městskému úřadu své žádosti o přidělení dotací. Nejvíc skoro 1,5 milionu půjde do sportu, přes 800 tisíc do kultury. Město podpoří taky oblasti sociální péče, rozvoje cestovního ruchu a ostatních volnočasových aktivit. V tomto tedy v letošním roce 2013 počítá městský rozpočet s částkou 7 milionů korun, přičemž celá tato částka kryje příjmy městského rozpočtu z odvodu z loterijního zákona. Peníze z hazardu umožnily podstatné zvýšení částek, které může město do grantového systému poskytnout. Na svém posledním zasedání přidělili zastupitelé 148 tisíc vzdělávacímu a informačnímu centru Bílé Karpaty. Nárůst prostředků se ale týká především oblasti sportu. Fotbalový klub má jistotu, že dostane přibližně 500 000 korun ročně. Na začátku března letošního roku město, dále městská společnost Vesbít a vedení fotbalového klubu FC Veselí nad Moravou uzavřelo třístrannou smlouvu, na základě které FC Veselí nad Moravou bude každoročně podávat grantové žádosti na proplacení nákladů spojených tedy s nájmem a souvisejícími energiemi, zejména tedy elektrická energie a voda. Fotbalisté si navíc můžou žádat o peníze z grantu na svou činnost, stejně jako jakákoliv jiná organizace. Na energiích pak možná v blízké budoucnosti výrazně ušetří. Město se totiž chystá zateplit kabiny na stadionu a zrekonstruovat vytápění. Veselí získalo na tuto stavbu dotace z operačního programu životního prostředí. Vysoutěžená cena se pohybuje v úrovni 2,5 milionu korun bez daně z přidané hodnoty, s tím, že vlastně kompletní stavební práce by měly proběhnout od června nejpozději do 31. srpna letošního roku, a to tak, aby tedy nenarušili standardní průběh fotbalových soutěží. Neekologické přímotopy vymění vítěz výběrového řízení za tepelná čerpadla. Budova dostane nejen novou fasádu a střechu, ale i nové okenní a dveřní výplně. Veselí nad Moravou zateplí další, tentokrát veřejné budovy. Město totiž bylo mimořádně úspěšné v dotačním řízení operačního programu Životní prostředí. Nového pláště se dočká několik dalších staveb ve Veselí nad Moravou. Kromě budovy městského kulturního střediska a kina Morava, to budou mateřské školy Kolárova a Tyršova. Celkově se město chystá vypsat výběrové řízení na veřejnou zakázku ve výši 18 milionů korun bez DPH. V tuto chvíli máme tedy rozhodnutí ze Státního fondu životního prostředí o přiznané dotace z Evropských strukturálních fondů. Jedná se konkrétně tedy o operační program životní prostředí. Veselí bylo v dotačním řízení velmi úspěšné. Zateplení městského kulturního střediska a kina bude stát necelých 10 milionů korun, přičemž z operačního programu životní prostředí půjde více než 5 milionů. U mateřské školy Kolárova budou náklady skoro 6 milionů 400 tisíc a dotace dosáhnou bezmála 60%. Z evropských peněz pak město zaplatí taky polovinu ze 3 milionů 200 tisíc potřebných na zateplení MŠ Tyršova. Skutečné náklady navíc můžou snížit výběrová řízení na dodavatele. Probíhá poslední kontrola na Státním fondu životního prostředí a předpokládáme, že v průběhu měsíce května a června proběhne tedy zadávací řízení v rámci veřejné zakázky, a bude-li všechno v pořádku, tak od 15. července by začaly vlastní stavební práce tedy na všech objektech. Stavební práce naplánovalo město tak, aby co nejméně narušilo provoz budov. U mateřských škol je to jasné, vítěz výběrového řízení je ukončí do 25. srpna, alespoň ty, které zasáhnou dovnitř budov. V objektu kulturního domu a v objektu kina by probíhaly nejtěžší stavební práce až v měsíci září a říjnu, tedy lze očekávat, že po několik týdnů budou tyto objekty zcela uzavřeny právě proto, aby ty stavební práce mohly proběhnout. Nové budou samozřejmě nejenom fasády, ale i střechy a počítá se s výměnou dveří a oken. Dodavatelé můžou podávat nabídky na celý projekt, tedy na zateplení všech 4 budov anebo na jednotlivé dílčí zakázky. 5 dní pro zemi. Tak se jmenovala kampaň, kterou uspořádal Dům dětí a mládeže. V jejím rámci se konala výstava, přírodovědná stezka i výtvarná dílna. Bylo to vůbec poprvé, kdy se tato organizace připojila k oslavám Dne země.
Sázení rostlin v okolí domu dětí a mládeže ve Veselí nad Moravou ukončilo pětidenní kampaň ke Dnu země. Pracovní četa sice nebyla nijak početná, celkově se ale akce s názvem Pět dní pro zemi setkala s příznivým ohlasem. Pondělí a úterý bylo věnováno přírodovědné stezce, soutěži, tady, která probíhala okolo domečku. Myslím, že to byla ta asi nejzábavnější a nejvděčnější část. S tvořivou dílnou, která byla ve středu, to už nebylo tak dobré, ale i tak jsme vytvořili něco z recyklovaných z odpadů. Pátý den zkrášlili nejen okolí domu dětí, ale zasadili rostliny i do truhlíků určených na dopravní hřiště. Kromě dětí mířila tato akce i na rodiče, kteří je vodí do jednotlivých kroužků. Jim byla určená výstava Sedm úžasných pralesů. Upozorňuje na problémy nejen pralesů, ale vůbec lesních ekosystémů, jak mizí nejen z Evropy, ale z celého světa. Myslím si, že docela rodiče to zajímalo, když tady vodí děti do kroužků, takže tati se chodili dívat často. Bude tady viset ještě celý květen. Dům dětí a mládeže chce podobné výstavy instalovat ve svých prostorách i nadále. V příštím roce hodlá znovu organizovat také akce ke Dnu země. Podle Miroslava Zimka se ovšem zaměří více na celé školní kolektivy. Kinematografii států Beneluxu znají v České republice jen ti nejnadšenější návštěvníci filmových klubů. Veselské kulturní centrum teď připravuje přehlídku, ve které promítne 20 snímků z Belgie, Holandska a Lucemburska. Nejnovější i časem prověřené belgické, holandské a lucemburské filmy nabídne festival Cine Benelux. Tato filmová přehlídka se ve Veselí nad Moravou uskuteční vůbec poprvé od pátku 10. do neděle 12. května. V země Beneluxu, Belgie, Nizozemská a Lucemburská jsme si vybrali právě proto, že v poslední době tam vzniká celá řada zajímavých filmů, které však k nám do distribuce a do kin vůbec nepronikají. Takže jsou to země, které jsou trošku mimo ten divácký zájem a proto bychom chtěli na to upozornit a nad jim takovou možnost je shlédnout právě v rámci takové unikátní přehlídky. Festival začne v kině Morava už v pátek v 9 hodin ráno promítáním pro školy. Studenti uvidí jeden z mála filmů, který v poslední době běžel v naší distribuci a zároveň získal cenu diváků na festivalu v Karlových Varech a Stala Vista režiséra Jeffreyho Entovena. Právě tento talentovaný tvůrce bude také jedním z hostů přehlídky a uvede i své další snímky. Hlavním tématem festivalu bude černý humor. To my doufáme, že ona jednak to je samozřejmě taková atraktivní žánrová skupina. Na druhé straně je to opravdu typické i pro ty kinematografie vybraných zemí, stejně tak jako pro ty skandinávské, tak i pro tyto země Beneluxu. Je typický takový ten druh humoru, který si myslím, že je blízký i nám, takže je divácky určitě vděčný. V plánu je také retrospektiva André Delvého, který v 60. až 80. letech ve svých filmech stíral hranice mezi snem a skutečností. V sekci nových filmů uvidí diváci třeba oceňovaný příběh Kovboj. Chybět samozřejmě nemůže doprovodný program, včetně hudebního. Těch projekcí tady bude opravdu hodně, takže ono toho prostoru pro ty hudebníky nebude až tolik. Nicméně jsme na to vždycky vyčlenili takové ty večerní prostory, takzvané meeting pointy, kdy vlastně diváci jinak budou mít možnost ochutnat i belgická piva nebo nějaké ty zahraniční pochutiny. Zároveň samozřejmě tam bude hrát důležitou složku i ta hudba, kdy se budou moci seznámit i s hosty festivalu. Kompletní nabídku festivalu najdete na webových stránkách cinemabenelux.cz. Návštěvníci samozřejmě nemusí sledovat všechny filmy, ale mohou do kina Morava ve Veselí nad Moravou přijít na jeden den nebo třeba na jediný snímek. Výstava vína je tradičně jedním z vrcholů snahy pěstitelů, kteří usilují o získání co nejlepší chuti svých produktů. Ve Veselí nad Moravou se vinaři sešli jako každý rok v areálu zahrádkářů. Množství rozličných odrůd i chutí čekalo na návštěvníky místní výstavy vín ve Veselí nad Moravou. Zdejší základní organizace Svazu zahrádkářů ji jako každoročně uspořádala ve svém areálu v Benátkách. Letos tu zhromáždila 170 vzorků bílých, červených i růžových vín. Jejich kvalitu si pochvaloval i jeden z nestorů veselských vinařů Jan Mlček. Každý se snaží dát to, co nejlepší má doma. A skutečně dávají dobré vzorky, až jenom několik vzorků bylo vadnějších, ale jinak všechny jsou dobré. Samotné Veselí nad Moravou má minimum oficiálních viničních tratí, takže pěstitelé z tohoto města vlastní spíš vinohrady v okolních vesnicích. Mezi vystavujícími tak převažovali vinaři z obcí, jako jsou v Norovi, Blatnice pod Svatým Antonínkem, ale i Lipov, Strážnice, Kněždub nebo Hroznová Lhota. Komise neurčila šampiona výstavy, v katalogu ale nechyběly vítězové jednotlivých odrůd.
Veselské děti si hrály v parku. Pozvalo je sem zdejší kulturní centrum, které pro ně tento typ pořadu už pravidelně připravuje. Hrádky v parku oživily tentokrát prostor v blízkosti historické budovy městského úřadu a církevní školy v parku Petra Bezruče ve Veselí nad Moravou. Městské kulturní středisko je pořádá od loňského roku, kdy se děti a dospělí sešli na zábavném programu dvakrát. Jak i loňský ročník napovídal, tak ten zájem o to je docela veliký, protože trávit ten volný čas takto venku ve společnosti vlastně i dalších lidí takovou volnou zábavou je velice vděčný a lidé to rádi vyhledávají. Letošní hrádky v parku nabídly rukodělné dílny, děti i dospělí mohli tvořit například z keramiky. Nechyběly ani hry s nádechem sportu, jako je petank a fotbálek. Nejvíc ale bavily obyčejné kuličky. Hlavním bodem programu bylo ovšem divadelní představení. Vždycky spíše volíme nějaké takové lehčí žánry, takže většinou to bývá loutkové divadlo nebo něco takového, co je i pro toho dětského diváka stravitelného. Tentokrát to byla pohádka o Sněhové královně, nastudování pražského divadla Toy Machine a musím říct, že se mezi dětmi velice líbila. Jednou z nejbližších akcí pro děti i pro dospělé, kterou pořádá Veselské kulturní centrum, je Zarazický den. V prostoru bývalé základní školy v Zarazicích nebudou 12. května chybět dílničky, vystoupí mažoretky, děti ze souboru Štěpnička, ale i herci ze Slováckého divadla s dětským představením a kouzelník Jirka Hadaš. Vše zakončí koncert dechové hudby Šohaje. Veselský inline oddíl pořádá každoroční bruslařské závody. Také jejich letošní ročník patřil především nejmladším účastníkům. Na start se ale postavili závodníci všech kategorií. Téměř 200 startujících přilákal letošní ročník veselských inline závodů. Jejich dějištěm se stala lokalita poblíž sídliště Lány, kde se představili závodníci nejrůznějšího věku. Ti nejmladší mohli využít dokonce i odrážedla. V hlavním závodě na 10 kilometrů se nejvíc dařilo českému reprezentantovi Richardu Kuděláskovi z Brna. Mezi ženami zvládla stejný úsek nejrychleji Nikolo Hlůšková z Ostrožské Nové Vsi, hájící barvy Žďáru nad Sázavou. Velkou pozornost přitáhl i závod určený převážně pro lokální bruslaře. Na 3-kilometrové trati vyhráli Luděk Kovařík v kategorii mužů a Alena Korvasová mezi ženami. Organizátory potěšilo nejen množství medailí, které získal pořádající klub, ale i účast mnoha místních neregistrovaných sportovců. Jako štika mezi malými rybami proplouvá druholigovou soutěží starších dorostenek tým HK Veselí nad Moravou. Hráčky tohoto házenkářského klubu totiž suverénním způsobem ovládly celý ročník a po právu se podívají mezi tuzemskou elitu. 19 zápasů a ani jediná porážka. Takovouto exkluzivní bilancí se můžou pochlubit druholigové starší dorostenky z Veselí nad Moravou. V posledním domácím utkání smetly házenkářky slováckého klubu Tatran Bohunice 31-20. Vypadá to dobře, po 10 letech se vrací do Veselí první liga ve starším dorostu. Neztratili jsme v sezóně ani jeden zápas prohrou, dvakrát jsme remizovali 17 výher. Čeká nás ještě ve středu poslední kolo Hronině, ale máme náskok 8 bodů, takže už je to v podstatě dohrávám. Kádr je tu výborný, holky jsou spíše mladší, že by to mohli hrát ještě o soutěž níž, mladší dorost, ale rozhodli jsme se na začátku sezóny posunout do kategorie vyšší, aby si holky zkusili hrát 3 roky svoji kategorii, to můžou hrát a myslím si, že to bylo dobré zkušenosti do příštího roku a věřím, že zasáhneme do první poloviny tabulky první ligy. Veselanky se tak můžou těšit, že se v příští sezóně utkají s pražskou Slávií, Porubou nebo Olomoucí. Přestože budou soupeřit s nejlepšími českými týmy, neměli by se v nejvyšší tuzemské soutěži ztratit. V prvním ročníku totiž dokázali své protivníky vyprovázet běžně 30-brankovými příděly. Nejlepší kanonýrkou týmu je Jana Šustková, která dala už 121 gólů. Mějny psaně hraje proti Hodonínu a nejhůř proti Ostravě. Dohromady jsem dala 115 branek asi a na zápas normálně připravujeme, i kdybychom neprohráli vždycky. Tečku za úspěšnou sezónou mladých veselanek napíše regionální derby v Hodoníně. Postup mezi tuzemskou elitu ale hráčky oslavili už nyní, aby se o radost mohli podělit se svými domácími příznivci. S přáním krásných jarních dnů se s vámi loučím a těším se na viděnou u dalších pořadů Televize Slovácko.